Čau, vítám vás u mého videa, jak nainstalovat hack klient do Minecraftu. Je to velmi jednoduché, začneme si to. Stáhneme si ten hack klient, já vám to dám do popisu. Já už to mám stažené. Otevřeme si složku, kde jsme si to stáhli. Tak. Teď napíšeme do startu %app data bin. A tady máte ten Minecraft. Ten si zalohujete někde. Špatně. Tak. Někde si to zalohujte. Tak a to, co jsme si stáhli, si vložíme do toho binu. Tak. Hotovo. To je všechno a teď spustíme si Minecraft. Tady máte tabulku s hackama vlevo nahoře. Tak, tady máte třeba flyhack, je tu spousta, to nejde. Máte tady i X-ray. Tak, když zmačknete X, máte X-ray, tam vidíte hackovi. Tak, to je všechno. Tak se s váma loučím a co se vám nebude líbit, tak mi napište. Tak, čau.